Chceš sem nebo? Ne, pojď Okay. Je tam obraz? A jo, natáčíme. Super. Želíme, žavil béda, žavil dá. To já jsem blbec, úplně takový jednoduchý. Jsem zazmatkoval tam tyhle. Ale zase budeš mít teda podle mě super ty 2 průjezdy. No. Jsi hlavně strašně zatažený ten. Co? Skočíš ten právě, já jsem si říkal, že bych tam taky jako No, klidně. stál, že tu kameru a pak bych si to... Klidně můžem. A jedem rovnou. Jedeš, start. Ty král, jdem. Ty vole, to je hodně rychlý. Údolí smrti, ty vole. Hop. Zatáčku nestíháme, kurva. Dobrý. Ty vole, to zase bude výlet do prdele. Dobrý. Dobrý. Aha. Box, vole, jdeme. Super. Dobrý. Tak to sunde. Jdeme bydlet. Oh yeah, baby. Oh yeah.
Come on! Ty vole! Ty krávo! Oh. Hele, tamhle jdou dva. Zítra bude velká regenerace. To docela ze včerejška cítím. Ale celý den, No. Tak se pošetříme a odpoledne je Tom domluvený na dron. A to jdu za Liborem. No, tak to tady můžeme od 4, od půl čtvrtý trochu rozčadit. Tak co, chceš si to switchnout? Natáčí jako kolem něco se děje. Všechno, úplně. Tamhle dva fišáci, ty vole. No, hlavně ono to má, to je fakt vypouklý, že to vidíš všude. Ani nemusíš nikam koukat. To až budeme u toho u Adama, jak si to můžeme pustit na brejlích. Co musím, hele, co musím? Chcete se napít někdo? To já chci strašně moc. Čau. Dobrý? Píši ti to tam? My jsme akorát přišli a vy jste akorát dojeli. Tak si akorát prohodíme helmy. Neboj, klid. Chceš ten dron? Klid. Já to vezmu pryč, pojďte. Dron vyřeší Tom. A máme Odpoledne máme celý den. Jo, takže já to Oni mají ještě od 5,